2. února 1943 Stalingrad, Sovětský svaz. Německá 6. armáda po 5 měsících urputných bojů a těžkých ztrát, po vyčerpání zásob munice a potravin, nakonec kapituluje a stává se tak první Hitlerovou polní armádou, která se za druhé světové války vzdala. Bitva o město se stává rozhodujícím psychologickým bodem obratu, který ukončuje sérii německých vítězství v létě 1942 a zahajuje tak dlouhý ústup na západ. Sovětská armáda pokračuje v ofenzivě a v červenci 1944 osvobozuje Majdanek, první velký nacistický tábor, který se nachází v Němci okupovaném Polsku. Sovětští představitelé zvou novináře, aby si tábor prohlédli a seznámili se s důkazy o hrůzách, které se v něm odehrály. Teprve po osvobození koncentračních táborů je světu konečně odhalen plný rozsah nacistických hrůz. Kvůli náročnosti nucených prací a nedostatku jídla se podaří přežít jen malému procentu vězňů koncentračních táborů. Následkem měsíců i let týrání a mučení se podobají kostlivcům a mnozí z nich jsou tak zesláblí, že se sotva mohou hýbat. Mezi nejznámější viníky tohoto zločinného nacistického režimu, kteří jsou za tato zvěrstva zodpovědní, patří Egon Zill. Egon Gustav Adolf Zill se narodil 28. března 1906 v Plavně, v tehdejším německém císařství. Jeho otec byl sládek, který byl v první světové válce těžce zraněn, a proto se Egon po 8 letech základní školy v raném věku vyučil pekařem, aby do rodiny přinesl tolik potřebné peníze. Po skončení první světové války zažilo Německo velké politické zmatky. Versajská smlouva z roku 1919 uložila Německu, které prohrálo válku, tvrdé podmínky. Kromě toho byla v zemi svržena monarchie. Na jejím místě vznikla nová Výmarská republika, demokratická vláda. V radikální pravici vznikaly rasistické a antisemitské skupiny, které z porážky Německa ve válce obviňovaly Židy. Tyto skupiny se stavěly proti Výmarské republice a Versajské smlouvě. Byly proti demokracii, lidským právům, kapitalismu, socialismu i komunismu. Prosazovaly vyloučení z německého života každého, kdo nepatřil k německé rase. Nacistická strana, založená v roce 1920, se snažila odlákat německé pracovníky od socialismu a komunismu a přivést je k antisemitské a antimarxistické ideologii. V roce 1920 Hitler formuloval 25-bodový program, který zůstal jedinou platformou strany. Mezi jeho body patřilo odmítnutí versajského vyrovnání a také požadavek sjednotit všechny lidi německé krve. Program volal po vybudování velkogermánské říše, kterému by vládl silný centrální stát a země měla získat nová území a kolonie. Program upíral občanství a práva všem neněmeckým občanům, zejména Židům. Pod Hitlerovým vedením nacistická strana stále rostla. Získávala podporu vlivných lidí z armády, velkých podniků a společnosti. A do strany se začlenily i další radikální pravicové skupiny. V roce 1921 Hitler vytvořil polovojenskou organizaci nazvanou SA, známou též jako Hnědé košile, podle barvy jejich uniform. Příslušníci SA byli váleční veteráni a členové Freikorps, polovojenských jednotek, které v poválečném Německu bojovali proti levicovým hnutím. Když Egon Zill v roce 1923 vstoupil do nacistické strany a do SA, bylo mu teprve 17 let. O 3 roky později vstoupil do SS s číslem 535, což bylo jedno z nejnižších členských čísel. 30. ledna 1933 jmenoval německý prezident Paul von Hindenburg Adolfa Hitlera německým kancléřem. I hned po Hitlerově nástupu k moci se Německo stalo diktaturou a nacistický režim začal rychle omezovat občanská a lidská práva Židů, zřídil první koncentrační tábory a zavíral politické odpůrce nacistů, homosexuály, svědky Jehovovy a další osoby označené za nebezpečné. Jedním z táborů byl Hohenstein. Tábor byl zřízen na hradě Hohenstein a fungoval od 14. března 1933 do srpna 1934.
Vězni, převážně komunisté, byli nuceni pracovat v nedalekém kamenolomu. Mnozí z nich byli zabiti dozorci SA nebo SS, nebo spáchali sebevraždu. V roce 1934 se Egon Zill oženil. Jeho žena byla od poloviny 20. let členkou různých národně socialistických organizací a z jejich manželství vzešly 3 děti. Od 12. října 1934 vedl Zill dozorce v koncentračním táboře Lichtenburg. Lichtenburg, umístěný v renesančním zámku, patřil mezi první koncentrační tábory vybudované nacisty a v letech 1933 až 1939 jej provozovala SS. V letech 1937 až 1939 v něm byly vězněny pouze ženy. Od 1. listopadu 1936 do 31. července 1937 byl Egon Zill vedoucí sekce tábora ochranné vazby v Lichtenburgu. Velitel tábora Hans Helwig přenechal Zillovi řízení této sekce, protože byl mezi vězni znám pro své brutální a bezohledné jednání. Jedním z nejprominentnějších vězňů tábora byl Armin Wegener, německý voják a lékař z první světové války, ale také plodný spisovatel a bojovník za lidská práva. Dne 11. dubna 1933, krátce po nacistickém bojkotu židovských podniků, odsoudil Wegener v otevřeném dopise Adolfu Hitlerovi pronásledování židů v Německu. Poukázal na to, že pronásledování židů není jen otázkou osudu našich židovských bratří, ale také osudu Německa, a upozornil na to, že dopis píše jako hrdý Němec, který sám může vysledovat své pruské rodinné kořeny až do doby křížových výprav. Wegener se Hitlera ptal, co se stane s Německem, pokud bude pokračovat v pronásledování židů. Wegener si na tuto otázku i sám odpověděl. Není vlasti bez spravedlnosti. Dne 19. září 1933 byl Wegener zatčen gestapem, kterého věznilo a mučilo. Následně byl internován mimo jiné v nacistických koncentračních táborech v Oranienburgu a Lichtenburgu a po propuštění v roce 1934 uprchl do Říma, kde žil pod změněným jménem. Od 1. února 1938 se Egon Zill stal pobočníkem velitele v Lichtenburgu, který se v té době stal ženským koncentračním táborem. Jednou z dozorkyň v táboře byla Maria Mandl, jejíž specialitou v Lichtenburgu bylo svlékat vězeňkyně do naha, přivazovat je k dřevěným kůlům a nemilosrdně je bít, dokud už nemohla zvednout ruku. Dne 15. května 1939 byl Egon Zill spolu s ostatními lichtenburskými dozorci poslán do nově otevřeného koncentračního tábora Ravensbrück. Ravensbrück, otevřený v květnu 1939, byl jediným velkým ženským táborem zřízeným nacisty. Celkem jim prošlo asi 132 000 žen z celé Evropy, mezi nimi Polky, Rusky, Židovky, Cikánky a další. Z tohoto počtu více než 92 000 žen zahynulo. V Ravensbrücku zastával Egon Zill funkci velitelova pobočníka. Byl však také sexuálním deviantem. Přestože měl vlastní manželku, byl Zill známý tím, že sexuálně obtěžoval a brutálně zneužíval vězeňkyně. Jednou se dokonce nakazil pohlavní chorobou. Zill, který kvůli svému nízkému vzrůstu dostal přezdívku Malý Zill, zůstal v Ravensbrücku až do prosince 1939. Postupně stoupal v táborové hierarchii a za svá povýšení vděčil krutému a sadistickému zacházení s vězni. Jeho chování v každém dalším táboře bylo stále brutálnější. Nejenže dával příkazy k mnoha zločinům, ale často je také sám vykonával. Druhá světová válka začala 1. září 1939 napadením Polska. 1. prosince 1939 byl Zill nasazen v koncentračním táboře Dachau, kde zastával funkci vedoucího sekce tábora ochranné vazby. Sekce tábora ochranné vazby dohlížela na vězeňský komplex a vládly mu nechvalně proslulé jednotky SS Totenkopfverbande. Protože Zill absolvoval v Dachau výcvik v jednotce Totenkopf, znal všechny hrůzy, které tábor vězňům přinášel. Jednotky SS Totenkopf, pojmenované podle symbolu lebky a skřížených kostí, který nosili na pravém límci uniformy, založil v roce 1934 Theodor Eicke, první velitel Dachau a pozdější inspektor koncentračních táborů.
Jednalo se o samostatnou jednotku v rámci SS, odpovědnou za správu nacistických koncentračních a vyhlazovacích táborů po celém Německu a později v celé okupované Evropě. Jednotky byly vycvičeny k přísné disciplíně a krutosti. Na vězně, které střežili, pohlíželi jako na nepřátele státu, které je třeba pokud možno zničit. Byly zodpovědné za usnadnění toho, co nacisté nazývali konečné řešení, od války známé jako holokaust, což byla genocida Židů v Evropě. V Dachau Cyl nejenže vymýšlel nové a organizované metody mučení vězňů, ale s potěšením se na trestech osobně podílel, případně zpovzdálí sledoval, jak vězni umírají rukama stejně sadistických dozorců. Cyl se vyžíval v pohledu na muže, kteří byli biti, topeni, věšeni a lámáni, dokud se z jejich těl nestala nerozpoznatelná masa kostí a kůže. Na visačce připevněné k jejich prstům u nohou bylo uvedeno identifikační číslo, aby mohly být řádně zapsáni do evidenčních knih jako případy úmrtí na infarkt nebo jiné zdravotní potíže. Při jedné příležitosti byly do krematoria v táboře Dachau přivezeny mrtvoly sovětských válečných zajatců zavražděných v Heberthausenu, což byla střelnice nacházející se 2 kilometry severně od Dachau, kde bylo v letech 1941 až 1942 zavražděno více než 4000 sovětských zajatců. Když se jeden z tamních kápů zeptal Egona Cyla, kam má uložit popel, Cyl mu odpověděl: vyhoď tu špínu bolševických sviní. Egon Cyl měl své psy vycvičené tak, aby reagovali na zvednutí jeho ruky. Při speciálních dnech zábavy nechával Cyl před hladovějící vězně, kteří stáli v pozoru, postavit stůl s jídlem. Když člověk své tělo uvolnil, psy na to automaticky zareagovali. Jak čas plynul a Cyl začal být netrpělivý, zvedl paži, čímž dal psům signál k akci. Ti pak útočili na genitálie vězňů, dokud nebyli mrtví. V tu chvíli Cyl konečně opouštěl scénu. Svědci také vypověděli, že Cyl osobně mučil sovětské zajatce, kteří před ním museli pochodovat nazí. Nemilosrdně je trýznil bičem a pak si z nich vybíral oběti, které osobně zastřelil. Byl také viděn, jak přivazuje vězně ke stromům a pak na jejich genitálie poštvává psa. Další běžnou kratochvílí dozorců v Dachau bylo nechat židovské vězně zpívat antisemitské písně při kopání jam, které se pak zaplnily kameny, aby se kameny znovu vykopaly a použili k zaplnění dalších jam. Jindy vězňům svazovali ruce a nohy a nechávali je plazit se po zemi a chrochtat jako prasata. Když se vězni přiblížili k chlévu, bylo tam nachystáno jejich jídlo pro sežrání prasaty. Příslušníci SS stáli a sledovali, jak svázaní vězni bojují s prasaty o jídlo. Tento způsob mučení se používal hlavně u Židů, kněží, svědků Jehovových a Poláků. Na podzim 1941 si Cyl vybral ze skupiny sovětského válečného zajatce, protože měl na obličeji lichen planus. Cyl ho osobně odvedl na popraviště v Heberthausenu. Skupina, v níž byl tento sovětský válečný zajatec, měla být původně popravena, ale později byla omilostněna a přidělena na práci do lomů. Cyl provedl selekci z vlastní iniciativy. Podobný případ se stal v listopadu 1940. Když 18. listopadu ráno prošli branou tábora pracovní oddíly, ukázal Cyl na 2 zajatce a řekl Karlu Kapovi, který byl služebně starším kápem v garážových stavebních pracích, že už ani jednoho z nich nechce ten večer znova vidět. Když se večer vrátili, tak tento pracovní oddíl sebou dovezl na trakařích 2 zajatce zpět do tábora již mrtvé. Když to Kap ohlásil, Cyl spokojeně odpověděl: tomu říkám rychlé provedení rozkazu. V prosinci 1941 Cyl vystřídal Hermana Pistera ve funkci velitele koncentračního tábora Hinzert, který zůstal převážně autonomní až do 21. listopadu 1944, kdy byl administrativně spojen s koncentračním táborem Buchenwald. V letech 1939 až 1945 bylo v Hinzertu vězněno 13 600 politických vězňů ve věku od 13 do 80 let. Pro mnohé z nich to byla jen přestupní stanice do větších koncentračních táborů, kde pak většina byla zabita. Více než 1 000 vězňů však bylo popraveno i v Hinzertu.
Vězni byli ubytováni ve čtyřech barácích a v každém z nich byly dva prostory s 26 čtyřpatrovými palandami pro předpokládanou kapacitu 208 vězňů. Později přibyly slaměné matrace, aby se celková kapacita zvýšila na 560. Tábor spravovala, řídila a střežila hlavně SS, jejíž příslušníci se podle přeživších Hinzertu vyznačovali svou brutalitou a krutostí. Vězni někdy museli za trest stát hodiny čelem ke stožáru. Prostor, kde probíhaly nástupy, byl také využíván jako cvičiště a cvičební prostor, kde vězni museli skákat nahoru a dolů ve 4:30 ráno za zvuku bubnu. V dubnu 1942 se Cill stal velitelem koncentračního tábora Natzweiler Strudhof, který byl jediným koncentračním táborem zřízeným Němci na území předválečné Francie, asi 50 kilometrů jihozápadně od Štrasburku. Vězni pracovali v nedalekých žulových lomech, na stavebních projektech i na údržbě tábora. V táborovém systému Natzweiler Strudhof bylo asi 50 podtáborů a na podzim roku 1944 bylo asi 7 000 vězňů v hlavním táboře a více než 20 000 v podtáborech. Odhaduje se, že v době jeho činnosti tam bylo zadržováno asi 52 000 vězňů. Byl to pracovní tábor, transitní tábor a jak válka pokračovala, i místo poprav. Někteří zemřeli na následky namáhavé práce a podvýživy. Odhaduje se, že v táboře včetně sítě podtáborů zemřelo 22 000 lidí. V polovině září 1942 se Egon Cill stal velitelem koncentračního tábora Flossenburg. Původním záměrem Flossenburgu bylo využít vězně na nucené práce při výrobě žuly pro nacistické stavební projekty. Až do poloviny roku 1943, kdy se tábor stal klíčovým dodavatelem letadlových dílů Messerschmitt Bf 109, byla na práci v lomu posílána zhruba polovina vězeňské populace. Ve Flossenburgu Němci vězňům vytvořili tak drsné životní podmínky, že sebevraždy nebyly žádnou výjimkou. Nacistický personál tábora často prováděl popravy, trestal vězně bičováním a nařizoval dlouhé a nesmírně únavné apely. Jako velitel Cill očekával, že jeho dozorci budou disciplinovaní jako vojáci a zároveň podporoval myšlenku, že táboroví vězni, kteří byli indoktrinováni k nacismu, by měli mít možnost bojovat za nacistické Německo výměnou za svou svobodu. Cill byl nahrazen v dubnu 1943 Maxem Köglem, poté co byl posouzen jako neefektivní velitel. Tento krok následoval po dopisech se stížnostmi, které vesničané poslali generálnímu zmocněnci pro pracovní nasazení Fritzi Saukelovi. Nelíbila se jim vysoká životní úroveň, které se těšili dozorci tábora a jejich manželky ve srovnání s bídou v obci a kultura korupce mezi dozorci. V srpnu 1943 byl Cill přesunut do 7. dobrovolnické horské divize SS Prinz Eugen, což byla horská pěší divize Waffen SS, která v letech 1942 až 1945 vedla protipovstalecké tažení proti jugoslávským partizánským odbojovým silám vedeným komunisty v okupované Jugoslávii. Waffen SS byla ozbrojená složka německé nacistické strany, která za druhé světové války sloužila po boku Wehrmachtu, německých ozbrojených sil, ale nikdy nebyla formálně jejich součástí. Cill později sloužil ve 23. horské divizi Waffen SS Kama. Složky této divize po boku 31. divize SS dobrovolných granátníků krátce bojovaly proti sovětským silám v jižním Maďarsku. Bylo to počátkem října 1944. Z pohledu jeho vojenských nadřízených však Cill neobstál. Posudky potvrdily, že postrádá základní výcvik a že nemá dostatečné vojenské a taktické schopnosti. Na začátku října 1944 Cill navrhl, aby byli vybraní vězni koncentračních táborů umístěni do služeb Waffen SS. Tento návrh převzal Oskar Dirlewanger, jeden z nejznámějších pachatelů nacistického režimu, jehož jednotka terorizovala civilisty a páchala nevýslovná zvěrstva většinou v Polsku a Bělorusku. Došlo k přesunu vězňů do zvláštní jednotky Dirlewanger SS. Po skončení války se Egon Cill ukryl a změnil si jméno na Willy Sonntag. Avšak poté, co své pravé jméno zapsal do rodného listu svého nemanželského dítěte, byl Cill odhalen.
Dne 26. srpna 1952 byl Nacila vydán zatykač a po 8 měsících pátrání byl 24. dubna 1953 zatčen v Hamburku a předveden k západoněmeckému soudu. Podle poválečných vyšetřování mnichovské prokuratury Cil v Dachau mučil řadu vězňů a někteří z nich v důsledku týrání zemřeli. Svědci vypověděli, že Cil několikrát aktivně vyzýval k zabíjení vězňů nebo vraždy sám inicioval. V roce 1955 ho soud v Mnichově odsoudil k nejvyššímu trestu v západním Německu, a to k doživotí. Po odvolání mu byl trest snížen na pouhých 15 let odnětí svobody, což mělo za následek propuštění Cila v roce 1970. Bylo mu 68 let, když 23. října 1974 zemřel ve městě Dachau, nedaleko tábora, kde kdysi sloužil. Pro Egona Cila nebyly prolity žádné slzy. Děkujeme, že sledujete World History kanál. Nezapomeňte dát like, přihlásit se k odběru a pro notifikace kliknout na ikonu zvonku, abyste nezmeškali naše další epizody. Děkujeme vám a naviděnou zase příště na našem kanálu.